V magazínu Ostravsko vytrvale sledujeme vzestupnou kariéru nového sportu jménem Power Goal Game, který se před 7 lety zrodil z nápadu několika nadšenců v čele s Miroslavem Cibulcem, právě v této sportovní hale v Ostravě Výškovicích. 21. února zde sledujeme finálové boje 7. ročníku turnaje o pohár starosty obvodu Ostrava Jih. Je to fotbal, který může hrát vlastně každé dítě, které neumí klíčkovat a držet míč jako normální trénovaný fotbalisté. A na tomto fotbale plus na další aktivitě jsme postavili vlastně nízkoprahové centrum pohybových aktivit a nízkoprahové proto, protože opravdu do tohoto fotbalu se může zapojit každý. Dnešní turnaj byl výjimečný v tom, že to byl turnaj, který se opakuje pouze jednou do roka. Byl to turnaj o putovní pohár starosty obvodu Ostrava Jih. A účastnili se v něm mládežníci, kteří běžně chodí na mládežnickou ligu. Povědomí o novém sportu a zájem o něj postupně roste. Pomalu, jistě a hlavně vytrvale překračuje hranice místa svého zrodu. Power Goal se hraje ve Frenštátě, kde máme druhé sportovní středisko. A tam taky běží vlastně zatím liga pro mládežníky, která se koná jednou za měsíc. A tam tu ligu organizujeme ve spolupráci s místním střediskem volného času děti a mládeže Astra Fren. Power Goal patří mezi nekomerční sportovní projekty, kterým právem náleží podpora městského obvodu. Starosta Karel Sibinský zaštítil výroční turnaj nejen svým jménem, ale i konkrétním vítězným artefaktem, letos už po 7. Putovní pohár starosty letos získala dvojice Tomáš Orsák a Franta Zindler, kteří ve finále porazili tým soupeřů Martin Chromík a Ondřej Zindler 3-1 na sety.